střela! Vždyť ta cestou zmrzla! Kdyby byl prosinec, tak toho sloupeme let! No a kdo bude zajišťovat ten souboj? Moje stará nebo kdo? Takhle jsme přijeli na zápas a tam přišel pana Vavrušku, každý znal, tak to už se tam říkalo, že ty byl Vavruška přijel, to musíme rychle ze stadionu, maminky se kliděly, když on celý zápas bude nadávat zase to, takže my vždycky přijeli a polovina fanoušku se prostě sklidila ze stadionu a radši odcházeli. Pokud byl na hřišti a koučoval mančaft, tak musel vypadat šíleně jako blázen, protože on se hráčům vyjadřoval dost sprostě, no, to nebylo jako ahoj Pepo, ale trošku jiný výrazy tam padaly, takže navenek to muselo vypadat šíleně, nebo to nemuselo, on to tak vypadalo, no, jakože že dost nepříjemnej, nechutnej. Tak já jsem nebyl důrazný, já jsem byl magor, jo, to je v tom pravdě slova smyslu. A prostě jako neskutečný věci, co jsem dokázal na tom hřišti dělat. Říká můj táta, když jsme přijeli na první trénink, tak máma z něj musela odejít, protože brečela, protože tolik kurev a tolik debilů to snad v životě neslyšel. No to je tak, když něco děláte přes ego. Jo? Když si myslíte, prostě, že vám to patří a tenkrát jsem měl normálně ten pocit, že prostě jakým způsobem já jako trénuju nebo jak já to řídím, tak to vypadá. Prostě já jsem fakt ten pocit normálně měl. Dneska vím, že prostě tak jakoby není, ale tenkrát jsem to hrnul, dneska tenkrát jste měl takový ten pocit, jako jo, je prostě ty hráči prohrou zápas a tenkrát to ještě běžel tak jako, že co to můžu dovolit, jako jo, to mám všechno dobře udělaný, já to mám dobře natrénovaný, že jo, stanovená taktika. Dneska se tomu směju, dneska prostě, když to mě si poslechnu, prostě, když ty hráči vyhrajou, takže splnili dobře taktický pokyny a když prohrajou, takže je neposlechli. To je prostě jako hrozně, dneska mi to přijde hrozně laciný. Jako. David Vavruška jako hráč žádnou velkou kariéru i kvůli zraněním neudělal. Už za mlada ale rád mluvil do práce trenérům. Proto mu v 21 letech řekli, ať si to jde také zkusit. A tak v roce 1993 začal trénovat dorostence Vyšehradu. Hele, to bylo strašný, to byl začátek, prostě chodili v 6, v 7, jo, to ještě jsme byli rádi, to bylo střízlivý. Takže ty začátky byly opravdu, musím říct, jako veliký. No, já jsem po roce a půl, no, po roce hned z toho Vyšehradu musel utíct, protože jsem zjistil, že to chci dělat pořádně, že to chci dělat jinak. A my tykali všichni, jak na to hrozně. To bylo strašný období, takže... No ale zase, já nemůžu říct, že bych jako na ty kluky jako nerad vzpomínal. To nemůžu, protože oni byli grázlové, teda hrozný, a tréninky se jim nechtělo. Ale co se vybavu, tak prostě se šlo na zápas a tam ale to potom lítalo. Jako. Po Vyšehradu začínající kouč trénoval v Podolí, Tempu, Libuši a na delší dobu zakotvil v Motorletu. Díky zdejším dobrým výsledkům si ovšimli v Teplicích, kam se stěhoval v roce 2003, aby pozvedl mládežnickou sekci. Teplice pro mě byly tenkrát úplně jiný svět. Já jsem přesně to bylo poprvé, co jsem přišel do styku s tím profesionálním fotbalem. Tam jsem začal teprve jako zjišťovat, jak to jakoby chodí a samozřejmě Franta Hrdlička, to byla škola obrovská. A ten se mnou jakoby jako první dával pořádnou takovou tu práci spíš jako s člověkem. Protože já jsem byl tenkrát Janek úplně neuvěřitelný. A všechno jsem jakoby hrotil, hodně věcí jsem dělal přes ego. A myslel jsem si prostě, že to okolo mě funguje, že funguje ten fotbal, že dělám já. Dneska vím, že to je nesmysl, že to tak není, prostě, že to je všechno týmová věc a dělají to všichni ty lidi okolo a dělá to jejich vnitřní motivace a jejich zápal a to jestli to dělat jako chtějí nebo nechtějí a s jakou odvahou to dělají. To je celý, takže dneska jako já už jsem proto, abych těm lidem pomohl a ne. Ale já bych dneska tam přišel a myslel jsem si, že to celý řídím já, tohle neřídím. Já neřídím tenhle svět a neřídím tenhle klub a neřídím ani kluky na hřišti. Prostě já to musí být všechno ze spolupráce a tenkrát jsem si prostě myslel, že to celý funguje jenom proto, že tam jako jsem. Jo. V roce 2007 přišla nabídka, která se neodmítá a Vavruška přestoupil na Strahov jako šéftrenér spartianské mládeže. No tak Sparta byl vrchol úplně jako.
jako v mým podání a myslím to jako negativně. No ale přicházel jsem do Sparty ve chvíli, kdy jsem myslel prostě, že fakt umím úplně všechno. Jo. Úplně komický, mých nějakých 34 letech. Prostě. A úplně bez pokory. A jsem fakt jako věřil tomu tenkrát. Já jsem tomu normálně věřil, že tam jako přijdu a že díky mně prostě něco takového, jako, něco tak obrovského jako Sparta může vůbec jako fungovat. A že to jako udělám já. Jo. Jsou úplně ty životní. Já to vemu takhle. Koval jsem se tam strašně. A dostal jsem teda předržku. Tak na té Spartě, tak potom, že z té Sparty se sám odešel, že na vlastní žádost, protože jsem si, že tam být nechci, že to prostě není ono, ale neuvědomoval jsem si třeba, jako, že to třeba můžu být já, s kým tam nechci být. Jako. Tenkrát jsem si myslel, že jsem se spálil jako s lidma na Spartě, přitom jsem se spálil prostě o vlastní ego a o vlastní chování, to je celý prostě. A o tom, co jsem vůbec si o sobě myslel, jako, že jsem. Jo. No, ale bez toho bychom, dneska bych bez toho šťastný podle mě ani nebyl, protože bych na to třeba nepřišel. Takže jako pro mě důležitý, ale jinak to je nějaká půlroční anabáze, která třeba pro Spartu nemá žádný význam. Jednoho času on udělal rozhovor do časopisu Hattrick, který byl hodně drsný ohledně Sparty Praha. A byl také hodně otevřený a myslím si, že byl snad jediný člověk v dějinách fotbalu, který si dovolil něco takového vypustit vůči takhle velkému klubu. A to si myslím, že tenkrát mu asi uškodilo i u jiných klubů. Já jsem maximálně díky mému teatrálnímu odchodu ze Sparty jsem měl jako velký potíže tu práci vůbec sehnat. To je další poučení velký. A protože jsem zasahovali toho jiný, který neměli zájem na tom, abych jako někdy dělal, a tak zase proč ne. Jo, když to bylo tak, jak to bylo. No. A jsem pak přišel do Příbramy. Jsem pak byl rok v Příbrami, do Rostu. Tady se nám, jako, myslím říct, tenkrát jako extrémně povedl. My jsme jaro zachránili dorostenskou ligu a tu další půl sezónu jsme byli pátý. A mě hrozně jako zajímavý hráč, jako Tomáš Wagner třeba, dneska hraje za Karvinou. Tam byl strašný gol, tenkrát v tom dorostu strašně těžko bránitelný hráč. A měli jsme tam fakt jako bezvadný tým a ty kluci táhli za jeden pro vás, byli to Příbramáci, kteří to měli rádi a chodili tam rádi. A to hrozně rád vzpomínám, to byl krásný rok. Tak mi přijeli do Teplic, tam pršelo jak blázen, fakt mokro a tak začal zápas a jsem hrál krajního beka. Dostal jsem takovej dlouhý balón akorát do skluzu, jenže jak to fakt bylo mokrý, tak jsem se sklouznul a sestřelil jsem rozhodčího. Já mu mám skoro zlámal nohu, on se ti rozběhl z lavičky a začal na mě řvát. Takhle to máš hrát, tady tu černou si mě zvení a hrajem dál. Byla prostě jako nebyla spousta věcí, které jsem se jako naučil, nebo které se ještě dneska učím, jako třeba trpělivost. Jako. Když chci dělat s lidma, tak prostě musím mít obrovskou trpělivost. Trpělivost je strašně důležitá, prostě jsem podle mě. Jsem ji neměl a i velká prchlivost tam byla. Takže já si myslím, že tenkrát si se mnou jako hodně užili ty lidi. Jako. Musím říct, že to muselo být velký. Ale zase, víte co, na druhou stranu, já nemůžu říct, že by, neříkám, že všichni, jo, ale že potkávám kluky, že by na to špatně vzpomínali. To je to zvláštní. A mě to strašně udivuje. To byl každý turkám, už to byl debil, kreten, pozdrav mezi náma bylo nazdar čuráku, no tak když on tam přišel mezi náma do kabiny a nazdar čuráci, tak jdeme trénovat. Takže my jsme ho opravdu brali jako takovýho našeho staršího, bych to nazval bráchu, ale jako zase byla nějaká hranice, jo. Že byla prdel, ale když se šlo na trénink, tak prostě ten trénink vypadal, že jsme opravdu všichni jezdili na 150%. Dřív to bylo takový, o čem se budeme bavit. Já jsem tady šéf a bude to takhle. Takže dneska je to úplně jiný a i on sám se směje tomu, když si vzpomene, no a dřív bych to udělal takhle. No. S Příbrami si ambiciózní kouč odskočil na rok do pražských Bohemians hlavně kvůli tomu, že za žáky Klokanů nastupoval i trenérův jediný syn Filip. Toho však nikdy netrénoval a nikdy nehodnotil ani jeho výkony. Bohemce se povedlo zachránit dorosteneckou ligu, ale Vavruška se opět vrátil do Příbrami. Místní Ačko se na jaře 2011 hodně trápilo a tak se k týmu pět kol před koncem po odvolaném Romanu Nádvorníkovi posunul šéf-trenér mládeže, který si splnil svůj životní cíl. Já jsem měl půl rok, jako jsme měli exkluzivní, dařilo se mi, na co jsem sáhnul a potom samozřejmě
jsem v tom dalším roce, v roce 2012, zažil pravý opak. Se to celý zaseklo a udělala se potom na jeře nějaká velká šňůra. Se posledních pěti kol se nevyhrálo, se posledních pět kol prohráli, tím se nějak jako devalvovala ta sezona. Dobrá, která jako tam byla a nakonec to asi muselo přijít, protože prostě to je život. Je život, to je nahoru a dolů a ta představa, jako si máme představu o tom, že když něco funguje, to bude fungovat furt, tak to jsme blázni. Takhle ten život nefunguje prostě. Ale já jsem to celou dobu, jakoby, celý život jsem zatím potom šel, chtěl jsem to dokázat a ve chvíli, kdy se mi to povedlo, a když jsem Příbrami začal trénovat první ligu, tak jsem vlastně zjistil, že nejsem šťastný. A tak jak rychle jsem byl nahoru, tak rychle jsem letěl dolů. Já jsem se nestačil ani rozvíjnout pořádně. Ten pád byl prostě jakoby obrovský. A nebyl tak jako důležitý pro můj profesní život, jako trenérský, taky možná asi, ale pro můj soukromý život byl strašně důležitý. A bez toho by se spousta věcí jakoby nestala. David Vavruška se narodil v Opavě a právě zdejší Slezský FC ho angažoval po vyhazovu s Příbrami. Opavské angažmá přineslo výsledkové trápení, ale hlavně klíčový bod v proměně bouřliváka. Je spousta lidí, kteří třeba kolem mě tu říkají, že jsem neměl chodit do Opavy, jo, že to bylo prostě ztracený rok a neměl, jakoby, jsem tam nic nezískal. Jo. To jsou totální nesmysly. Právě já si myslím, že v tom životě, když prostě je to porážky, porážky, když se něco nevede a když se to sype, tak právě podle mě získáte úplně nejvíce. Jako nejvíce u toho naučíte a hlavně poznáte lidi, kteří to opravdu s vámi myslí dobře. A musím říct, že při té situaci na fotbalu, když se to kolem sypalo, se mi nedařilo vůbec nic a nevyhrávali jsme a nedařilo se nám to, tak jsem potkal třeba úžasný lidi, Michal Kosmál, Jarda Kolínek, to jsou lidi, kteří jsou dneska okolo mě, já jsem strašně rád, že je mám. A vím, že už je mám dokonce, protože jsme společně prošli prostě peklem a víme, že se na sebe jako můžeme spolehnout. A Michal Kosmál právě mi jako, já to říkám, že mi ne, že mě jako nasměroval, já tomu říkám, že mi zachránil život, protože já jsem právě v té Opavě tenkrát dostal i obrovský zdravotní problémy, jsem se dostal do strašných potíží a tam jsem pochopil jako strašnou spoustu věcí, protože se mi stalo po druhý životě, že jsem ochrnul od krku dolů a nemohl jsem se hejbat. Skončil jsem v nemocnici a jsem tam týden ležel a koukal jsem okrát do stropu a nemohl jsem se prakticky ani hnout, tak jsem tam najednou prostě přišel na spoustu věcí. Já jsem tam přišel na to, že nikomu nechybím. A že vlastně je každému úplně jedno, že tam momentálně jakoby jsem, že jako nejsem nikomu prospěšný. A začal jsem tam přemýšlet třeba nad tím, jako co jsem pro koho udělal třeba za poslední rok. A začal jsem jako přemýšlet o tom, jakoby, jakým způsobem žiju a žil jsem jenom pro sebe, jenom na sebe, jenom pro svou kariéru, pro to, abych jako já byl úspěšný, abych nasytil vlastně svoje vlastní ego. Z pochopitelných důvodů mě prostě ten život zastavil, protože takhle žít nejde prostě. To nekonečná prostě to takhle nevěděl. A já jsem, musím říct, trošku ve mně hrklo malinko, protože jsem si myslel, že už to nezvládnu. Jako. Tak jsem si, hele, ty vadou už je ti 40, jo, a tenkrát ti bylo 17. Jako. Měl jsem tu zkušenost toho života, že se to dá, jo, ale z čeho jsem obavu měl, jsem nevěděl, co to tělo bude dělat a jestli to zvládne, jo. Protože 40 už není 17. Takže musím říct, že tam ve mně trošičku hrklo a musím říct, asi jeden večer jsem si myslel, že je konec. Jako. Ten jsem probrečel, jsem myslel, že jsem jako skončil. A začnete si prostě jiných jako těch věcí v tom životě úplně jinak vážit, všechno je jinak. Pak z té nemocnice odejdete jako úplně jiný člověk. To jsou prostě ty věci, které byly důležité dřív, prostě důležité dneska jako nejsou. Já jsem se tenkrát vlastně z novin dozvěděl, že je v nemocnici, nebo že byl v nemocnici. Tak jsem mu napsal pár zpráv. Ale teď, po letech, on sám tvrdí, že ano, že tohleto byl ten bod, kdy vlastně zjistil, že touhle cestou ne. Že mu to vlastně, tělo mu to vrací, to jak se chová. A konec z toho hlediska, jako dnešního štěvnímu s odstupem času, to bylo nejlepší angažmá, jaký jsem mohl mít. Prostě, přitom byste si normálně řekl, že se vůbec nepovedlo. Jako. Ale pro můj život mělo prostě největší význam.
Ono to tak v životě chodí, že prostě v tom životě potřebujete prostě nějakou ránu, nějakou ťavku a buď si to uvědomíte, to jak se chováte, nebo to jak žijete svůj život, anebo už vám nepomůže vůbec nic. Já si myslím, že to bylo nutné. Já si myslím, že to bylo nutné, protože já jsem zase typ jako člověka, který si na to potřebuje opravdu sáhnout, který si potřebuje sáhnout na dno. A to, co mi říkal Michal, to bylo strašně zajímavé. To mi přišlo strašně zvláštní a možná bych se k tomu časem jakoby dopracoval, ale určitě ne takhle. Možná bych se dostal i k tomu koučování, který jako dneska taky dělám a který mě baví. Ale pokud jde o ten životní postoj jako takovej, já si myslím, že to bylo nutné. Prostě. Přehodnotil jsem vůbec, jakoby, jako proč to jakoby všechno děláme. Já teď jako mám takové dvě hlavní zaměření, kromě fotbalu ještě třeba je coaching a jako osobní coaching. Já teď věřím, jakoby, věřím tomu, jakože, když někomu pomáháte a když něco uděláte pro někoho, takže to má teď ten smysl. Prostě, jestli tenkrát byl smysl pro toho, co dělám, ten, abych ukázal všem, že umím trénovat, že jsem výborný jako trenér. Dneska to tak vůbec není dneska, jako mě vůbec jakoby, nezajímá, co si o mě kdo jako myslí jako o trenérovi Žižkova, mi to jedno. Je to docela zábava to sledovat, jo? Jaký byl David před 10 lety, 8 lety, 5 lety a jaký je David teď. Tak je to zajímavý být u toho a sledovat to, jak se dokáže člověk změnit. Já si myslím, že jsem nepotkal ve svém životě nikoho, u koho bych pozoroval takhle obrovskou změnu. V počátcích své proměny Vavruška zamířil k juniorskému týmu Liberce, odkud si hned dvakrát odskočil k ligovému Ačku. Při druhém záskoku na jaře 2015 pomohl zachránit Slovan v lize a radoval se i z triumfu v českém poháru. Jo, poprvé v Liberec, to bylo fajn. Myslím si, že to bylo hezký angažmá. Byly to krásný 2 roky a je to fajn město, mi se tam líbí. A jezdím tam do dneška, mám to tam rád. Mám tam spoustu kamarádů, dařila se nám práce v roce v juniorce. Dost věcí se tam povedlo, jako spousta kuků z té juniorky, kterou jsem ten první rok trénoval, tak zkusila ligu, bylo jich hrozně moc. Jako. A na 5 nebo 6 a bylo to fajn tým a jsem ta první juniorka, prostě takový ty kluci, který jsem tam přebral, když jsem tam přišel, to bylo jako strašně fajn období, asi jedno z nejhezčích, jaký jsem kdy zažil. Bylo nás tam 13 a strašně bezvadně to fungovalo. My jsme skvělá parta. Zase vyhrávalo se, ale bylo to tím týmem. Bylo to tím týmem, to musto bylo super. Týnurce byl ten rok Lukáš Pokorný. Neskutečný lídr. Prostě jeden z nejúžasnějších lidí, jaký jsem kdy jako zažil jako srdcem a hlavou a povahou. Bezvadný kur. No dneska je Francie. Začínal tam v týnurce, takže to bylo fajn. A s tím, že jsem si tam dvakrát znova naskok jako vyzkoušel po druhé ligu, že jo. Až to skončilo s tím pohárem, to jsou takové věci, někdy to tak je. No. A řeknu, jak se na to dívám dneska, jo. Dneska to tam mám, tu medaili doma, proto, abych si vždycky, když se na ní podívám, abych si uvědomil, jak je to pomíjivý všechno, jo. Protože, říkám, skvělý rok 2011, Příbrami bezvadný, potom průšvih v roce 2012, nahoru dolů. Jo, a ještě v mém případě, já to mám ještě tak, že furt lítám nahoru dolů jako hodně, jo. To prostě já buď vlítnu, anebo se jede úplně v bahně, aspoň to tak bývalo. Jako. Já se právě snažím tyhle ty věci dost ustálit a teď už vím, jakoby, že ty nejlepší věci, že ten život by měl být jako vyrovnaný, vyvážený a že ty nejlepší věci jsou uprostřed, ty nejsou v těch extrémech. Jo. A v finále poháru bylo bezvadný, bylo to krásný zážitek. Ale dneska to mám vystavený jenom proto, ne protože jsem vyhrál pohár. Jo, prostě jeho vyhráli ty hráči samozřejmě, ale proto, abych prostě už na dosmrti prostě to měl jako důkaz toho, abych měl na očí, jak je ten život pomíjivý, prostě jak je všechno, co se okolo nás děje, jak je pomíjivý a je ten nejlepší úspěch, prostě ten největší úspěch jako nakonec ve finále není, protože se vám někde rozpadne, proleze vám to mezi prstama a podívejte se na Davida Holoubka. Úžasný příběh, který prostě úplně mi mluví z duše, prostě tak to je, to je život. To je přesně život a to je ta medaile, která tam dneska je. Abych to jenom viděl, prostě abych viděl, jak ten život prostě funguje. Nahoru dolů, no. Po úspěchu v Liberci přišlo překvapení v podobě návratu na Stínadla.
Ambiciozní Teplice chtěli do poháru, ale nakonec toho bylo pouze 12. místo. Vavruška na severu Čech skončil a 7 měsíců čekal na nové angažmá. Teplice se nepovedly, nepovedly se mě, samozřejmě. A já jsem ještě, buď jsem měl zůstat teda v Liberci u juniorky v tom případě, vrátit se zpátky k juniorce, anebo si dát třeba pauzu tenkrát, protože tam byly nějaké věci, které jsem měl už nastudovaný a chtěl jsem jakoby už nějaké věci změnit. Řešil jsem jako svůj život a svůj změnu přístupu k životu a k lidem a nesedlo si to jenom, jako nebylo to ve mně usazené, nebylo to hotové ještě. Jo, nicméně zase stejně jako Sparta, no prostě propadá, hroznej. A já to tak neberu, já to beru prostě tak, že jsem se tam něco naučil. Já si myslím, že dost věcí už jsem se snažil z toho, co dělám dneska, z té práce jsem se snažil dostat už do té práce v těch Teplicích, jo. Ale chyběla tomu jedna zásadní věc, jako, a to je trpělivost. Že se mu to v Teplicích nepovedlo, tak jsem si říkal, že ten rozhovor musel někdo buď změnit, nebo ho dělal někdo jiný, protože ten člověk to by v životě neudělal. I když to třeba myslím, že vnitřku u sebe uvědomoval, že to byla chyba třeba na jeho straně, ale v životě to teda nepřiznal. Pro mě bylo to obrovské zjištění, že se ten člověk dokázal změnit. Jo? Takže a dneska, jestli mi někdo řekne, že není možný, aby se lidi měnili, tak já vždycky řeknu, že David Vavruška je toho vzácným příkladem nebo zdárným příkladem, že ten člověk si dokázal změnit, že z člověka, co řešil všechny problémy hřevem, nadáváním, tak dneska si myslím, že když čtu nebo koukám se na ty jeho videoblogy na internetu, že se opravdu změnil se vším všudy. Ahoj! Já jsem tu po dlouhý době z auta, protože mě to prostě nebaví v tom autě a považuji to za strašnou ztrátu času a jezdím autobusem radši, protože si tam spoustu věcí můžu přečíst. A to auto je prostě jakoby fakt jako zabiják času a tak já toho využiju a něco znova řeknu, jo? Protože ty videa z toho auta jsou vždycky takový jako akční. Jo? Nedávejte si do hlavy domněnky. Tak fotbal je číslo jedna, 100% dělám fotbal naplno a budu. Z toho to jakoby nejde, koučinky dneska jakoby jako doprovodná věc, ale mě to čistí mysl, protože to úžasně funguje, je to bezvadná věc a strašně mě to baví. A hlavně to má obrovský výsledky. Tady někdy ten fotbal, my ho máme hrozně rádi, samozřejmě ho milujeme, my se ho děláme. Ale někdy uděláte úplně všechno, nejlíp jak můžete a stejně můžete prodat 0-3. A v finále třeba zjistíte, že ani nešlo, někdy ty hráči se dobře připraví, někdy vám to ten fotbal prostě jakoby nevrátí. Jo? Poučování funguje vždycky. Pokud je člověk nastavený tak, že chce pomoct, a že chce něco zlepšit a má určitou vizi, co by zlepšit chtěl, tak koučování funguje vždycky. A nakonec jsem udělal ještě takovou duchovní cestu, bych řekl, která pro můj život byla taky hrozně důležitá. Když jsem se sebral, vzal jsem si baťoch a jel jsem prostě 14 dní na sílánku. Bez ničeho, jakože bez nějakého zařízení, bez ubytování, s tím, že se tam nějak dobolím s těma lidma. A nechal jsem se vysadit v Kolombu a já jsem prostě jezdil autobusama, chodil pěšky. Tam, kde jsem došel, tam jsem si domluvil ubytování a prostě to bylo hrozně důležité, protože já jsem tu dobu taky jedna z posledních věcí, kterou jsem potřeboval vědět, jestli vydržím sám ze sebou. Prostě, jako tak lidi nevydrží třeba s některýma lidma kolem sebe nebo jsou podrážděný. V tom životě je to třeba tím, že nevydrží sami za sebou v první řadě, potom to prostě s těma ostatníma, že jo. Takže jsem jako stihnul jsem hrozně moc věcí, jako za tu dobu a přitom ta pauza fakt byla dobrá. A přitom ku podivu jsem fakt byl jako ve velkém vytížení, až mě to překvapilo. A musím říct, že protože jsem tu hlavu zaměstnal úplně jinak, tak jsem do toho fotbalu přišel znova úplně odpočatej, jako kdybych nedělal vůbec nic. Prostě naopak, že jsem zaměřil tu pozornost někam jinam. Tu hlavu jsem si fakt jako zaměstnal a jako jsem zjistil, že jsem na ten fotbal, že mám tu hlavu úplně čistou. S čistou hlavou se David Vavruška na konci roku 2016 stal trenérem druholigové Viktorie Žižkov. Viktoriáni očekávali příchod impulzivního trenéra. Místo toho mohou okusit i přínos mentálního coachingu. Je obrovská výhoda, takže vás to, jako my to myslím, že mi to k tomu fotbalu pomáhá a k tomu fotbalu mi to pomáhá jako třeba v těch základních věcech, že vím dneska, jak se dá jinak mluvit s hráčema než direktivně. Používám minimálně direktivní příkazy dneska. Jo? A to je důležitý a to jsem se naučil při koučování.
jakým způsobem prostě funguje hlava, jak funguje psychika, jo, a snažím se prostě tím způsobem s těma hráčema mluvit, že tam je to spíš jako na tom týmovém koučinku a využívám i ty schopnosti z toho individuálního koučinku, používám i třeba při individuálních pohovorech s hráčema. My máme tu tendenci s nima pořád jakoby mluvit, ale nikdy se toho hráče nezeptáme, jak to vidí vlastně on. Jako. A to mě třeba zajímá dneska nejvíc, protože hráč třeba vidí úplně jiné věci, než vidíte vy, a potom pak dochází k těm nedorozumění a pak třeba se si nerozumíme, že jo, v tu chvíli. Tak to je důležité, co ten hráč vidí, jak se cítí, to pro mě dneska důležitý je. Protože já ho pak na to hřiště posílám a ta další věc, která v té, který mi jako coaching pomáhá zpětně do fotbalu, jo, že mě opravdu nabíjí. Jo, protože dneska jakoby, je to, fotbal je tlak, pořád je to tlak, pořád je to stres. Jo, a na to nemáte vůbec, jako já na to nemám ani čas pomyslet, prostě, že jsem v nějakém stresu. Jo, protože já okamžitě, když prostě v nějakém jsem a když se mi něco nedařilo, tak prostě se nabiju. Jo, a někdo, víte jak to je, někdo dělá alkohol, jo, někdo rád chodí do kina, někdo chodí do přírody, každý jsme jiný. Jo, každý řešíme ten stres, vybídíme jakoby jinak. Tohle je výborný způsob, tohle mě hrozně naplňuje. A mně přijde spíš paradoxní, že všichni víme, je to plná televize a jsou to plný studia a všichni, kdokoliv, jakýkoliv trenér, hráči vám řeknou, že si to utkání prohráli v hlavě nebo že to je v hlavě, a to je otázka psychiky. No, tak my tu psychiku řešíme, říkáme dneska už okolo, jsme říkali 50%, 60%, dneska už jsem slyšel někde 70%, že 70% všeho je hlava. No a kdo ji trénuje? Takže ze 70% vám rozhodne o tom výsledku hlava, to jak jste nastavený, tak kdo to trénuje, tak jakým způsobem, jako jde to? A nebo jako je to naše berlička, nebo je to naše alibi. Ale no, psychika, no. Když budeme psychicky odolní hráče, tak to zvládneme. No ale psychika se trénuje úplně stejně. Takže co my děláme, jako co dělají hráči? Proto, aby se dostali nahoru, aby se udrželi na výkonnosti, aby se dostali dál, aby se dostali do základní sestavy. Přidávají si, kde? Přidávají si posilovně a běhají. Přijdou nabušený a to všechno, a pak jdou na hřiště a nejsou schopni to zvládnout. Já to třeba vím, jak se ta hlava trénovat dá. Ale jako dá se to. Ale hlava se dá trénovat úplně stejně, jako je to stejný princip, to, že si někdo veme kouče, je venku naprosto běžná věc a to je jako stejně tak, jako si přidáváte posilovně a chodíte běhat do lesa. Vidíte to sami. Tak já jako kdybych dneska fotbalista, co mě dneska, kdybych už měl určitý nadhled, tak jdu navíc do posilovny, jdu si navíc zabíhat, aby byl v pohodě a vemu si kouče. Prostě. Pokud to nezvládnu sám, pokud si ty věci neujasním jakoby sám. Tak já jsem zažil hodně trenérů různých povah, ale jako i pro mě tohleto sedí asi nejvíc, protože je to takový všechno v klidu, ty hráči se prostě nebojí pracovat, nebojí se hrát a myslím si, že to je pro všechny tady dobře. Od hodně lidí jsem slyšel, že trenér Vavruška je hodně impulzivní, že tohleto má v povaze, ale od toho prvního dne, co k nám přišel, tak jsem prostě viděl to, že to není pravda, že jak prošel nějakou tou změnou, že má k nám jako ke hráčům velmi dobrý lidský vztah a že prostě celkově na tom hřišti to nechává hodně na nás a jsem s ním hodně spokojený. A když jste v zimě přicházel za ním vlastně na Viktorku, tak třeba se to někde řekl v fotbalovém prostředí o někomu známému, kdo se vyzná v fotbale, tak co vám na to říkali, že budete dělat s Davidem? No vtipný bylo, že někteří vlastně naši společní známí, tak jednak to samozřejmě přáli, jo, že takovou možnost mám. Ale samozřejmě tím, že Davida znali před tou změnou a vlastně ho neměli možnost poznat teď po té změně, tak furt ho mají zaškatulkovanýho jako takového toho šílence, tak mi říkali pozor, ale David je takový ten blázen, jo, nadává těm hráčům a to. Vím, že já jsem s Davidem komunikoval už nějaký čas předtím, takže jsem viděl tu změnu, jo, takže já jsem se toho nebál vůbec, naopak já jsem se těšil, že takováhle práce a spolupráce bude. Ale i po, řekněme, tomu půl roce, když se mě lidi na Davida ptají, tak pořád se ptají na toho blázna, jak to s ním jde. Jo. A já jim furt dokola říkám, hele, on se obrátil o 360 stupňů, to je úplně jiný člověk. Jo, to prostě tak není, jaký to bylo. A kolikrát ty lidi to ani nevnímají a za 14 dní se zeptají znova, jo, na toho blázna. Poslouchejte, zapomeňte na to, jo, že budete něco ukecávat. Jo. Trénujte, dělejte, běhejte i při tom zápase. Až někdo pískne, on někdo pískne, jo.
ty moje myšlenky prostě dozrávaly delší dobu. To není, že jsem se jednoho dne ráno probudil, ale jsem se zbláznil. To dozrávalo strašně dlouho, možná asi 2 roky. Ale všechno, co děláme, je otázka jakoby toho našeho proč. Proč to jakoby děláme? To je strašně důležitý. Jo, protože vstávat jen tak ráno vstát a 5 ráno jít do práce a nevidět proč, jo, to je strašně smutný a takový život já jako nechci víst, jako, že tam jdu jenom pro peníze, jo, abych pak mohl jít na pivo, to prostě v pořádku není, si myslím, a já musím mít jako to svoje proč. Já teď chci prostě pomoct a chci být prospěšný. Takže pak jsem zjistil, že vlastně ti hráči, se kterýma děláte, vlastně od vás ani pomoc nechtějí. Ty chtějí, aby měli od vás klid, co nejvíc klidu, aby těch tréninků nebylo jakoby tolik a chtějí 15. dostat peníze. A to, co jim jakoby můžete dát, to navíc, ten přístup a to, jak s nima mluvíte, a tu inspiraci nějakou, tu oni od vás jako prostě nechtějí. Takže na tuto chvíli prostě jsem se rozhodl, že tohle to dělat nebudu. Já si teď dovedu představit maximálně, že pomůžu nějakým mladým, nějakou mládež, ještě takovou, která by mě opravdu jakoby zaujala. Ale po svým a ne to, jak se to tady dělá, jakoby teď nebudu někoho umlacovat argumentama a řvát na ně a vytřískávat nějaký výkony nějakým tlakem na hráče a nějakou zlostí a nechci, aby moji hráči hráli prostě pod strachem a ze strachem ze mě, aby takovýmhle způsobem jakoby dělali výsledky, takže takhle už to prostě jako dělat nechci. To, na co jsem přišel, je to, že je všechno pomíjivý. A jednou stojíte prostě s pohárem v ruce a s medailí na krku a za 2 měsíce jste úplně v bahně a prostě nevíte kam dál a nevíte třeba, co s tím týmem jako máte dělat. Tak to je jedna věc. A druhá, co mi ta profesionální kariéra dala, je to uvědomění, že když jsem se cítil nejhůř, tak s odstupem času, jo, mi ty okamžiky, když jsem se opravdu cítil nejhůř a cítil jsem se úplně na dně, tak ve finále byly nejdůležitější v tom životě. To znamená, přineslo mi to, že není potřeba prostě házet flintu do žita, trápit se špatně, trápit se něčím, trápit se nějakýma věcma, že když v té chvíli, když se prostě nedaří, tak se zkusit nadechnout, vydechnout a uvědomit si, že vlastně ty nejtěžší chvíle vás prostě posouvají někam dál, že tam se něco naučíte. A když to vemu zpětně, tak ty moje nejkritičtější okamžiky, kdy jsem se fakt cítil nejhůř, tak ty mě v tom životě naučili nejvíc a ty mě posunuli nejdál. Odbývá konec vaší kariéry.